Sí. On měl jediné štěstí v životě, které ho potkalo, že se stal oblíbencem Stalina. On až dokonce kritizoval Stalina, že neprovedl ten pokus o obsazení Evropy. Co druhu, kapitáne? Vy jste kapitán Orieš. Já už nie. Čo bolo, to bolo. Kierasky som majoro. Stojíme ve ztracené ulici, která byla druhým bydlištěm rodiny Čepičkovi a ve které se narodil Alexej Čepička. Byla to ulice drobných obchodníků a paní Čepičková tady měla svůj úřad, který i vynášel asi dost peněz, protože během jednoho roku po nastěhování dělali první stavební úpravy, kdy už zdvíhali ten dům o jedno patro. Čepičkova matka zajišťovala bohatým rodinám na celé Moravě služky, čeledíny a sezónní pracovníky. Svým způsobem to byla výjimečná žena, která počátkem 20. století vlastním nákladem vydávala časopis Ženské směry. V roce 1921 začal Alexej Čepička studovat na Českém gymnáziu v Kroměříži, kde 10. června 1929 úspěšně složil maturitu. Čepička po maturitě na reálném gymnáziu v Kroměříži se zapsal na právnickou fakultu Karlovy univerzity v Praze. Jeho otec byl podúředník, tím pádem pocházel z nemajetných poměrů rodinných a byl také osvobozen od takzvaného kolejného. Čepička byl nevlastní bratr mého otce. To znamená, že jeho matka byla moje babička. Jeho otec nebyl můj dědeček. Dokonce mezi námi byla určitá nenávist. Když jsem přijel k babičce do Kroměříže, tak dědeček vždycky mrmlal a říkal, bastardi jsou tady. Budova, která je za námi, je budovou městského nadsklepí, kde se pořádaly koncerty, divadelní představení. A mezi těmi akcemi se postupně vyvinul divadelní odbor, který vedl zprvu jako pokladník, potom jako předseda Alexej Čepička. Samozřejmě jako student, když dojížděl z Prahy, využíval svých zkušeností pražských, přátelství se Stando Neumannem, s Verichem, s Voskovcem a přinášel jejich taky hry v úpravách pro kroměřížské občany. Měl předzdívku A. Morel. Takže když se objevil Morel, tak všichni věděli, to bude dobrá věc a bude to moderní. Nebyly to jenom úspěchy, ale Alexej Čepička využil svého postavení pokladníka. Například po představení v Kojetíně neodvedl 2000 korun získaných za vstupné a prakticky tato věc, která se stala za první republiky, se soudila až po druhé světové válce. Strýc bydlel nějakou dobu u nás, stravoval se u nás v bytě na Vinohradech jako student a chodil se mnou do cukráren. On byl takový sportovec, chodil s raketou a on se živil, pokud vím, ale to vím jenom z doslechu, tím, že dával lekce z tenisu. On byl politicky velmi činný a měl velmi četné konflikty nejenom s mým otcem, který byl spíš pravičák a neustále se hádali. Otec mu také vyčítal, že tak dlouho studuje, že visí své matce na krku takhle a že by měl místo chození na schůze studovat.
Zastavit! Stop! Soudruzi, teď je každý z vás voják. Dělnická třída vám dala důvěru a vaší povinností bude dokázat jí poctivou prací, že si jí co? Zasloužíme. Alexej Čepička vstoupil do povědomí veřejnosti jako armádní generál a ministr národní obrany, který prováděl ve vojsku velké změny. Nikdo ale nevěděl o tom, jak on sám prožil základní vojenskou službu. Teprve nedávno zpřístupněné dokumenty ukazují, že nastoupil na vojnu, až když mu bylo 27 let, 1. října 1937. Nastoupil jako vojín aspirant a po složení vojenské přísahy 27. října 1937 byl odeslán do školy pro důstojníky v záloze v Olomouci. Vojna se mu příliš nelíbila a z jeho vojenských spisů víme, že byl často nemocen. Uvědomil si, že jeho maminka měla otevřenou tuberkulózu a rozhodl se využít toho k propuštění z armády. Po návratu do civilu nastoupil Alexej Čepička jako koncipient u ostravského advokáta Josefa Vondráčka. Tam jej také zastihla okupace. Počátkem 40. let se zapletl se sovětskou výzvědnou službou a tím se dostal do zorného pole gestapa. Čepička se dostal prostě do takových nějakých análů gestapa, kterého v roce 1942 v lednu vyšetřovalo Čepičku. Sepsalo s ní protokol a pak celý rok se nic nedělo. Až potom prosinci si pro něho přijelo brněnské gestapo a tentokrát už ho neponechalo na svobodě. Čepička byl vyšetřován, byl v ochranné vazbě a pak se dostal do koncentračního tábora v Osvětimi. Po skončení války se objevily spekulace, že za okupace a také v koncentračním táboře spolupracoval s gestapem. Jeho kritikům se však v Čepičkově chování nic nepoctivého prokázat nepodařilo. Hned v roce 1945, v květnu, když přijel poprvé z lágru, Alexej Čepička se okamžitě chopil realizace svých představ státní správy. Jedno pokládal za jisté, že stát půjde ke komunismu, proto se taky okamžitě nechal zvolit předsedou místního národního výboru a jeho první předpisy byly poněkud podivné. Rozpustil soudy, zakázal sňatky a podobné věci. Až po těžkých bojích a jednáních v Brně se podařilo změnit jeho představy a usměrnit je znovu do té koleje těch národních výborů. Textilní velkoobchod. Čepičkův přímočarý, bezohledný postup se zalíbil ministrovi Václavu Kopeckému a také generálnímu tajemníkovi strany Slánskému. Ti jej k 1. prosinci 1947 prosadili do funkce ministra vnitřního obchodu. No, on když přišel od Gottwalda s tím jmenováním, tak vykládal mi prostě, jak ho ten Gottwald nutil k tomu, že on mu říkal, já nemohu být ministrem vnitřního obchodu, mně je to odporný, všechno, co souvisí s obchodem, je mi odporný, já jsem advokát, já nemůžu dělat ministerstvo vnitřního obchodu. A Gottwald mu prý řekl, není takových pevností, aby jich bolševici nedobili, a s tím ho propustil a vykopnul. Musíme vybudovat ti novou rozdělovací síť. Tato síť bude rovnoměrně zásobovat maloobchodníky tak, aby mohli spravedlivě a poctivě prodávat zboží spotřebitel. Sobota 21. února 1948. Dříve než se Čepička mohl v novém úřadě zabydlet, přišel únor 1948. Vypukla vládní krize, které komunisté využili k provedení státního převratu. Alexej Čepička se do něj aktivně zapojil a stal se generálním tajemníkem ústředního akčního výboru Národní fronty. Shromáždil na Staroměstském náměstí, aby rázně odpověděl na pokus zvrátit politický vývoj našeho státu. Ve velké porotní síni soudní budovy na Pankráci byla slavnostně zahájena činnost státního soudu. Vysoká funkce katapultovala Čepičku mezi nejmocnější a nejvlivnější muže nového režimu. Když vládní krize skončila vítězstvím komunistů, stal se ministrem spravedlnosti. Který musí bdít nad tím, aby byla tvrdě potírána rozvratná činnost domácích i zahraničních škůdců, pramenící hlavně z řad statkářů, průmyslníků, velkoobchodníků a reakčního duchovenstva. Čepička usiloval o to, ať se na svět dostane zákon, který by
skutečně byl oporou té nastupující komunistické moci. Byl to zákon 231 z roku 1948, podle kterého v podstatě bylo možné odsoudit člověka i za věci, které kdysi trestní nebyly, tak podle tohoto zákona se trestnými věcmi staly. Před státním soudem v Praze na Pankráci čeká několik škůdců a nepřátel naší republiky na spravedlivý trest. Nás však zajímá dnešní nezvyklé přihlížející obecenstvo. Jsou to totiž dělníci a dělnice ze závodů, posluchači první právnické školy dělníků. Jeden čas to bylo dokonce tak, že Čepička sám rozhodoval o trestech smrti. Účelem školy je vychovat nám urychleně spolehlivý kádr prokurátorů a soudců, kterých je málo. Za rok se stačí vybraní inteligentní posluchači připravit na svou budoucí činnost. Nestanou se z nich advokáti nebo všestranní právníci, nýbrž věrní a odborně kvalifikovaní strážci lidově demokratického státu. 38letý Čepička zůstával pořád svobodným mládencem. Přitom byl vyhlášený svými milostnými dobrodružstvími. Zlí jazykové o něm tvrdili, že chtěl i sňatku využít pro svoji politickou kariéru. Ucházel se například o dceru ministra školství Nejedlého, stejně jako o dceru ministra národní obrany Ludvíka Svobody. Další jeho láska byla folklorní tanečnice Zdena Zápalová. Ona mu posílala, myslím, každý měsíc velký balík do lágru a celé příbuzenstvo se domnívalo, že to je jeho budoucí žena. Ona se taky tak chovala. Ale k mému velkému překvapení, když se strýc vrátil, tak ona už na něj čekala s kyticema a prostě bylo jasný, že jen čeká, až si ji vezme. Ale on se jí strašně vyhybal. Ona už se s ním vlastně nikdy snad nesetkala. Zašli jsme za Klementem Gottwaldem, prezidentem republiky, den před jeho... Pověsti o tom, že Alexej Čepička navazoval účelově vztahy s dcerami vysoce postavených funkcionářů, se zdá potvrzovat sňatek s dcerou předsedy KSČ a prezidenta republiky Klementa Gottwalda, Martou. Oženil se s ní 31. července 1948. To byla vskutku skvělá partie. Marta byla člověk v podstatě cizí. Ona žila od roku 1938 v Moskvě, kde jí vyhlídli jednoho člena politbyra, pokud vím, a k tomu nějak nedošlo, takže ona měla namířeno mnohem vejš, než na nějakýho Čepičku, ale nakonec se jí zalíbil a myslím, že to bylo docela šťastné manželství. Plánek přijal vrchní velitel Československé armády, prezident Klement Gottwald, přísahu ministra národní obrany, armádního generála, doktora Alexeje Čepička. Alexej Čepička se stal ministrem národní obrany koncem dubna roku 1950. Podle jeho vlastního vyjádření z roku 1968 se tak stalo na žádost sovětského vedení a samotného Stalina. Já... Občan Lidově demokratické republiky Československé. Příslušníci obranného zpravodajství, kteří vyhodnocovali situaci kolem jmenování Čepičky, ve své zprávě uváděli. Soudruh Hrajcin určitě bude intrikovat vůči soudruhu Čepičkovi, ale soudruh Čepička je chytrý a Bůh ví, jak to dopadne. Klement Gottwald povýšil Alexeje Čepičku do hodnosti armádního generála. Když vypukla válka v Koreji, proměnila se brzy ve vleklý konflikt, který nedokázala ve svůj prospěch zvrátit žádná ze zúčastněných stran. Stalin a jeho maršálové na základě toho dospěli k závěru, že je Amerika slabá, že by nedokázala tlaku Sovětského svazu vzdorovat. A proto dospěli ke koncepci, že by bylo vhodné během 3-4 let zaútočit na západní Evropu a, jak Stalin říkal, rozvinout tam prapor proletářské revoluce. Dnešním dnem stáváte se veliteli armády, která je věrnou spojenkyní nepřemožitelné sovětské armády. V Československu byl takovým představitelem té militarizační politiky právě ministr národní obrany Alexej Čepička. Měl to velké štěstí, že si získal sympatie samotného Stalina. Stalin dokonce na něho jednou při jakémsi jednání ukázal rukou a řekl: "Vod budušče je Čechoslovákii, to je budoucnost Československa." Na Čepičku to nesmírně zapůsobilo, protože mu to skýtalo jakousi skvělou perspektivu do budoucna. V podstatě cokoliv Čepička řekl, muselo být splněno ve prospěch vybudování silné československé armády.
po projevu pochodovali v přesně vyřízených řadách noví důstojníci, odhodlaní obránci míru před ministrem národní. Jedním z nových opatření, která Alexej Čepička provedl v armádě po svém nástupu do čela Ministerstva národní obrany, bylo zřízení pomocných technických praporů, PTP. Nyní se nacházíme v Janovicích nad Úhlavou. Do Janovic jsme přijeli, co? Do Janovic jsme přijeli pracovat. Ale pozor, soudruzi. Vy nejen, že budete makat jako bourovatý, vy si vyděláte i prachy, což u jiných útvarů není. Když budete hodně makat, budete mít prachu jako baroni. Už předtím, než jsem šel k PTP, jsem byl zavřený, byl jsem v Jáchymově, protože jsem jako nesouhlasil s 48. rokem, kdy komunisti se dostali k veslu. Takže jsem prostě musel nastoupit jako k tomu PTP. Zařadili mě tak. Kluci, pojďte sem! Pánové, hoďte sebou! My jsme vlastně vydělávali peníze a dostávali jsme jenom třetinu platu. Ja? A dvě třetiny platu, když jsme se domáhali, kde ty peníze jako jdou, tak nám řekli, no, však my vás oblíkáme, vy to musíte zaplatit, protože si vyděláváte. Jestli se mnou chcete dobře vycházet, tak teď půjdete k pumpě, vypláchnete si hubu a vrátíte se na pracoviště. Provejte! A důstojníci celkem se chovali, nemůžu si stěžovat, že by na nás nějak tak řvali. Pač, tam to dělalo to, že jsme museli plnit plán, a když jsme plnili plán, tak oni měli z toho veliký peníze a tím pádem se k nás museli chovat slušně. Ale za celou dobu vojny jsem nejedl příborem. Všechno jsme měli normálně v ešusu. Aby zlepšená vojenská strava ještě lépe chutnala, vyrobil závod Epiak v Lokti v mimořádné nedělní směně stovky hrníčků, mis a talířů, které daroval svému útvaru pro nově zřízenou vojenskou jídelnu. V dílně velkého manesmanu na Ostravsku se zrodil první závazek daru republice a ruku v ruce s dělníky se hlásí rolníci. Zavazují se podpisem, že trvale zlepší způsoby své práce, aby tak přispěli ze svých sil k plnění Gottwaldovy pětiletky. Všichni si chlapsky vykasali rukávy a už se to rozejelo. Pro reprezentaci svého ministerstva a Československé lidové armády vůbec nechal ministr Alexej Čepička vybudovat v Praze Dejvicích hotel Družba. Provedením projektu pověřil architekta Františka Jeřábka, který ho navrhl v tehdy módním duchu socialistického realismu. Vyrostl také podle něho, je vysoký 85 metrů, má 16 poschodí. Pro jeho výzdobu angažoval Alexej Čepička tak významné československé umělce, jako byl Vili Novák, František Grus nebo Max Švabinský. Původní rozpočet na hotel byl 24 milionů, ale vzhledem k tomu, že Alexej Čepička neustále měnil projekty a zasahoval do nich, tak jeho cena vyrostla na 79 milionů korun československých, což byla v 50. letech opravdu velká suma. Z pověření prezidenta republiky odevzdal ministr národní obrany armádní generál dr. Alexej Čepička. Čepička musel mít všechno nejlepší a největší. Jezdil po celé republice a zasahoval do všech oblastí života armády. Reprezentaci naší lidově demokratické republiky. Do Olomouce se poměrně často vracel. Pamětníci si pamatují, že se velmi rád ukazoval v parádních bílých uniformách a dokonce mu někteří místní občané dali přezdívku zmrzlinář. Jméno Alexeje Čepičky je spojeno rovněž s politickými procesy v Československu. Jako ministr spravedlnosti se podílel na přípravě soudu s doktorkou Miladou Horákovou a později horlivě poskytoval informace o činnosti Rudolfa Slánského sovětským poradcům a tak přispěl rovněž k jeho zatčení. Významný komunistický politik Zdeněk Fillinger ve své výpovědi z roku 1963 uvádí, že Alexej Čepička po svém sňatku s Martou Gottwaldovou přicházel mnohdy ke Gottwaldovi, když potřeboval podpisy na důležité dokumenty nebo opatření, s taškou a s flaškou, jak říkal Fillinger, a získal od něho podpis na cokoliv potřeboval. Když se stal ministrem spravedlnosti, tak chtěl, abych studoval práva, to jsem odmítl. Později, když byl ministrem národní obrany, tak chtěl, abych zůstal na vojně, to jsem odmítl. A až konečně jsme se pak pohádali natolik, že
ten vztah se přerušil na mnoho a mnoho let. Hrdinské srdce přestalo být a ústa vyřkla poslední lidské slovo. Srdce, jež bylo za všechen lid, srdce Stalinovo. Dva státnické pohřby za sebou zcela změnily Čepičkovu kariéru. Po Stalinově a Gottwaldově smrti se zásadně změnila vnitropolitická i zahraničně politická orientace komunistických států, Sovětského svazu a také Československa. Především pominula ta orientace na nový světový konflikt, na válečné střetnutí komunistických států se Západem. Československé vedení s velkou chutí převzalo tady tuto novou orientaci, protože to umožnilo zmírnit vydání na budování armády a pomohlo to překonat hospodářskou krizi, která v té době v Československu byla. Ale politicky a ideologicky se nezměnilo vůbec nic. Československé komunistické vedení zůstalo opravdu stalinistické a nejlepší výraz to našlo v květnu 1955, kdy v Praze na Letné byl odhalen monumentální pomník Josefa Vysarionoviče Stalina, vlastně největší Stalinův pomník na světě, dá se říct, který měl Praze vévodit na věčné časy. A pak se nad Prahou rozzářil symbol věčného přátelství a nerozborné družby mezi národy Československa a Sovětského svazu. Zásadní změnu ve vývoji komunistických států přinesl 20. sjezd Komunistické strany Sovětského svazu v roce 1956. Na tento sjezd byli pozváni naši zástupci. 25. února 1956 přednesl Nikita Sergejevič Chruščev zásadní projev, kde kritizoval Stalina za všechny ty zločiny. Když se vrátili, tak samozřejmě Antonín Novotný chtěl prostě u nás taky něco takového, ale mnozí soudruzi s těmi závěry nesouhlasili. Dolanský, Široký uvažovali o tom, že odstoupí ze svých míst. Nakonec tak zvažoval i Čepička a ten to teda udělal, víceméně se přepočítal, dalo by se říci. Takže v dubnu 1956 jako se vzdává toho svého postavení. Jsem se optal, když si říkal jsem, kdo je tvůj hlavní nepřítel? Jednoznačná odpověď. Nikita Sergejevič Chruščov. To byl člověk, který ho nenáviděl, který použil všech možných prostředků, aby ho zlikvidoval. A to se mu konec konců i podařilo, i díky tomu, že naopak Novotný se stal Chruščovým kamarádem. V nedávných dnech oživly naše obchody nezvyklým rukem. Začalo to přísunem všemožného spotřebního zboží. Snížení výdajů na armádu umožnilo komunistickému režimu přikročit ke snížení maloobchodních cen a tak zlepšit životní úroveň lidí. Oslabilo to však Čepičkovu mocenskou pozici. Celá republika si vyšla prohlédnout výklady a zboží s novými cenami. Pak Čepička v roce 60. byl ze strany vyloučen. On byl skvělý manažer, organizátor, ale jinak to byl hlupák. Jako většina těch lidí, kteří vedle něho fungovali, byli víceméně primitivové. Jeho konec byl předurčen tím, že se dostal jako takovej trochu polointeligent mezi úplný blbce. Pozdravuju vás s prázdníkem pobědy i předaju vám garáči bolševický privět. Samozřejmě, že soudruzi také projednávali i tu otázku odnětí řádu. Ten řád, na kterém si nejvíce jako potrpěl, byl řád Klementa Gottwalda, byl Čepičkovi také prostě odňat, že on to nesl těžce, dostal infarkt a dostal se vlastně do důchodu. No a teď řekněte vy mě, stejně, že to bylo všecko úplně absurdní. Bolo. A ako? A pověď si mi, Kefalín. Co vy si představujete pod takým slovom absurdní? Aha, no jo.
byl to člověk, který byl, neseděl doma a nevzlikal, nýbrž měl spoustu koníčků, jedním z jeho koníčků byl vaření, potom se staral o zahradu, hodně četl a hrál na klavír. Takže já si myslím, že to byl aktivní člověk, který se ho svůj čas nějak tak využil. Až konečně, když ho vyhodili, tak jsem se nad ním trochu slitoval a začal jsem k němu chodit a bral jsem ho do divadla, protože jsem věděl, že je starý divadelník a že by ho to bavilo. Tak jsem ho vždycky vzal a druhý den mě lidi zastavovali a říkali, poslyš, ten pán, co byl včera s tebou v divadle, ten se hrozně podobal tomu Čepičkovi, ale ten už je přece mrtvej dávno.